Tak co No, ty? halo. No? Slyšíš mě ty, teplouši? Jo, slyším, no. No, tak proč nemluvíš ty vole? Co na ně puštěný film, no povídej, poslouchám tě. Až film, jo. No, tak, Ty vole, abych ti nasral do botání, abych tě nechal v ohladu, ty vole. no, bys byl hodnej. To jako mám přijet, tako jo. No, to by bylo se nejlepší. Jako jinak to samo asi nepřijde. A jako na infekční, jako chceš říct, abych jako přijel, jo. Ale já půjdu na balkon, nepůjdeš dovnitř. Jedno, ty vole, ty vole. Kdybys měl, ty vole, nějaký oblek, ty vole, ty vole. Tak to, ty vole, nevím, ty vole. A víš, si ty vole chci vidět, ty vole, taky tebe žlutýho, ty vole, abych pak, ty vole, nedostal nějaký trauma, ty vole, a nemohl spát, ty vole, 3 dny z toho. Jsi si jistý, že mě nenakazíš, jo? Dáváš ruku do ohně, vlastně, ty vole, ty máš jenom jednu ruku, vole, ještě žlutou, vole. Takže, vole, co... Gumovikovice, já. No. Nevím, vole, ještě, vole, najít nějakou pláštěnku, tak možná přijedu. No, tak mi to řekni rovnou, protože já už nevím, já už jsem hladivý, šilhám. Ty vole, kdybys šilhal, ty vole, tak normálně, ty vole, lezíš z postele, ty vole, a když tam, ty vole, dáš, ty vole, paso na kantýnu tam, ty vole, neříkej, že tam nemají kantýnu, ty vole. No, a paso na kantýnu, dobrý, to bylo vtipný, ale to fakt. Co je, vole, mám hlad, seknu, vole, vemu 2 rohlíky a uteču, ne, ty vole. Ještě, vole, No. jestli budou pičovat na ně, vole, plivní, nebo jim podej ruku, vole, a oni ti dají možná i ty, vole, ten salám, ty vole, k tomu. Fakt. Jo, ty vole, nemoc špinavých rukou, vole, kdybys nekoukal, vole, na kurvy, vole, na ty, vole, babky, vole, na free video, vole, tak, vole, četl si tam, vole, seznam, ty, vole, tam to máš, ty, vole. No, tam ty ruce strkáš, vole, nejdřív má... Lukáši, prosím tě, můžeš mě říct, jak si věci mají rovnou. Co? Quattro formáči nebo salám? Šunku. Třeba co? Šunku, cokoliv, no. Nemáš nějakou dietu, abych, ty vole, náhodou ti něco nedovez, ty vole, a pak... Masního, tak šunku můžu. To, abych si vyčítal, ty vole, to bych jako... Šunku můžu, rolik můžu. Ty jsi ano. šunka, ty vole. No, a čokoládu můžu. Čokoládu můžeš, ty chceš ještě čokoládu po mně, jo? Ty vole, na to, že máš žloutenku, ty vole, tak máš dobrý chutě, ty vole. No to mám takový chutě, že... No, a dneska mě segední z 5, ty vole, no, taky mi, ty vole, dneska to... Ty vole, neprovokuj mě. Ty vole, no, šluky vařil, no. No nic, no, do 2 hodin přijedu, budou tam ještě ty návštěvní hodiny. Ale je to prosím tě, budou to no, jako tvůj seš, no. Patro a je to, chodíš si tam vlastně přes balkóny, jako